Zápisník zahraničních zpravodajů. Zpravodajství, které děláte vy sami. A pana Františka. A přejeme dobrý signál. Jasně, určitě. Co by to bylo za televizi, kdyby neměla stálé korespondenty z celého světa? Dobré ráno, přátelia. Máme nedělu 29. septembra. Ideme na akciu Gentleman Drive do Trnavy. Je to akcia zameraná na podporu boja proti rakovine prostaty. Je tam pekná spanilá jazda, ide sa do Bezinku. Odtiaľ sa ide do Smoleníc. Tak poďme sa na to pozrieť. Dobrý deň, priateľia, ja som Marian z kanálu Matky Zmíša, Sergej. Pozdravujeme nášho priateľa Františka z kanálu František Karel Ladislav.